HyperNURBS. Mezi grafiky nejdůležitější a nejpoužívanější NURBS objektu, který pod HyperNURBS zařadíte, se zvýší počet polygonů a tím pádem bude i hladší. V HyperNURBS si můžete nastavit i sílu hladkosti, a to v kolonce segmentace v editoru pro sílu hladkosti v grafickém editoru a segmentace při výpočtu pro sílu hladkosti ve výsledném renderu. Vytažení NURBS se používá pro vytažení určité strany objektu. Nejčastěji se používá na nápis, který se díky vytažení NURBS stane prostorovým. Potažení NURBS má účinek pouze na body křivek, které vzájemně všechny nepředpovídatelně spojí a vytvoří tím abstraktní objekt. Rotace NURBS je další NURBS určen pouze pro křivky. Po nakreslení jakékoliv křivky a její přesunutí pod nadvládu rotace NURBS se křivka obtočí kolem své osy a její trajektorie se stane objektem. Tento postup je vhodný pro modelování sklenic a pohárů.